Vanda, býval s ním sranda, když v hospodě seděl, žádnej nic nevěděl. Že on týhle noci do zlý přijde moci tím ráju renskýho. Tichou noční tmou šly dvě hyeny. Budete tleskat jako vaši otcové, kterými dnes tak pohrdáte. Budete hlasovat na všechny povely nové a s přesvědčením, že si přes čestnost zachováte, starajíce se o blaho svého živobytí, když v daných poměrech to nemůže jinak být. Stanou se z vás horší kurvy, než byli vaši pohrdaní otcové, pro něž to bylo přece jen historicky nové a mnozí z nich se snažili dodat si upřímnou víru. Ale pro vás už nebude ani omluvy, ani smíru. Nejhorší bylo, že tehdejší mladá generace, 18letí, 20letí, reagovali na tu stresovou situaci tak, že seděli v hospodě a doslova brečeli do piva, že mají zkažený život. Když to někdo říká ve 18-20 letech, že má zkažený život, tak je blbec. No ale to znamená taky, že je v hlubokém stresu. Je mu potřeba z toho nějakým způsobem pomoct. No a tady došlo k tomu, že my jsme se náhodou, čirou náhodou, seznámili s Jirousem. On mě pak právě Budli pozval do Orfea. Tam je Vašinka četbytky eposu. Hovno vláda, hovno demokracie a hovno svoboda. Tam jsem byl sám a na příští zbytky eposu jsem pozval plastiky. Jako kluky a další přátelé, prostě začaly se tyhle okruhy jako propojovat. Hovno Marx a hovno papež, hovno revoluce, hovno vaše víra, hovno vaše pracovité ruce, hovno naděje, dokonce však hoven meta. Hovno vlast a hovno vývoj světa. Hovno budoucnost vás čeká. Hovno z pokroku. Hovno kde domov můj a hovno ty armádo otroků. S hovnem z hovna jste se narodili. V hovnu žijete, až jste se uhovnili. Pro hovno děláte, v hovnech milujete. Od hovna k hovnu se váš život plete. Hovno zbožnili jste. Už jen ono je vaše víra. Hovno to jediné, co ve vašem světě neumírá. Jen když máme hovno, aspoň hovínko, máme aspoň čmout, když ne už k zatopení polínko. Naše drahé hovno, pozlať nám ho, Pán Bůh. To je všechno zvědomí, že smrt nedává na dluh. Ale protože vy všichni nemáte čím platit, koukáte se aspoň v hovnech ztratit. A vše, co máte, je cenné, jak to hovno uvozené. To byl takový impuls. Magor si půjčil Bondyho sbírky z 50. let. Já jsem si je přečetl, no a okamžitě jsem prostě pochopil, že to je to, co plastici musí dělat. Jednalo se o to, aby ta generace stála na vlastních nohou a vytvořila si vlastní kulturní život a produkci. Tak jsme hráli v Krči, že plakátky vysely asi v 5 pleských hospodách, odšel ke sluncům, tam udělal plakátek, měl jít někam
pryč, šel na nádraží, vrátil lístek a přijel do té krče a tam nás prvně viděl. No a že to je slavný, jak tam seděl a těma ručičkama spínal a říkal, to je úžasné, zdá se, že ti lidé skutečně prožívají tu hudbu a ty texty, ale stejně jsem přesvědčen, že by ještě raději poslouchali texty Egona Bondyho. No. Když je dnes člověku 20 a chce se mu hnusem zvracet, ale těm, co je 40, je toho vyblít ještě více. Jen ten, komu je 60, může jít se sklerózou klidně spát. Já jsem nebyl rocker nikdy. Takže pro mne objev Plastic People byl skutečně něčím zcela novým. Ale uvědomil jsem si, že rock v tehdejších podmínkách má úžasnou subverzivní sílu, podvratnou sílu, kterou dnes už zdaleka nemá, nemá ani stopy po ní. Ale tehdy ji měl, byl zakazován ve Spojených státech stejně tak jako v Sovětském bloku. Protože plastici zhudebňovali moje básně, já jsem pro ně nenapsal nikdy ani řádku. Oni si vybírali z mých sbírek. Magické noci, počal čas, trocha sladkého, jeden jas. A teďka kluci chtěli taky číst něco o sobě. Pochopitelně, ta mladá generace se chtěla reprezentovat i v rovině prózy. No tak já jsem v 42 letech začal psát prózu. První vlastně byli ti invalidní sourozenci. Vyhráme trávu! Kolem dokola stáli, posedávali či poskakovali stovky dalších neodolatelně vlasatých individuí. Rytmus byl tak útočný a řev tak strhující, že A a B neodolali a začali tančit taky. Dokonale pomatená změť zvuků byla nejpodobnější řevu mamutů v říji. Tu však vyplynula na povrch neuvěřitelná melodie, již vše ostatní se poddalo. A jako žalm sjednotila hudebníky i posluchače v jedno těleso, pomalu, ale nezadržitelně se prodírající vždy znovu a znovu vzhůru a opět od počátku hloubky, kterou nebylo možno ani dosáhnout. Bylo to k nevíře, ale bylo to. Přišli ti mladí s oprávněným požadavkem, že chtějí taky nějaké vzdělání. To znamená, žádali si třeba cyklus přednášek o dějinách moderního umění. No tak jsem jim to udělal. Pak žádali cyklus přednášek o dějinách světových náboženství. No tak to jsme museli dát hlavy dohromady s profesorem Machovcem. Tak jsme mohli v 70. letech obnovit naše diskuse, které kdysi bývaly v 60. letech u nás na Filozofické fakultě, ten můj takzvaný dialogický seminář, samozřejmě nikoli na fakultě, ale po bytech. Že? Déle než 2 roky jsme pravidelně konali pokaždé v jiném bytě, abychom unikli státní bezpečnosti, jsme konali přednášky na vysokoškolské úrovni
A zase natáčelo se to a rozesílalo po celé republice. Já jsem tam vnášel takovou tu univerzitní pořádnost, solidnost, soustavnost. On tam vnášel, řekněme, to, ty své postoje, svého ducha, svoji básnickou originalitu. A pak jsme potřebovali, aby to byl objektivní teologa. Samozřejmě, že teologové, co byli na fakultě, ti nešli. Ale byli taky někteří vyhození a velkou cenu pro nás tedy ten třetí v trojici byl dosud žijící teolog, především starozákonník Milan Balabán. Profesor Machovec vykládal filozofii, evropskou filozofii. Bondy tam přednášel také filozofii, ale spíše východní. Z jakéhosi důvodu si umanul, že napíše dějiny filozofie. Již v samizdatu jsme četli jeho spisy o čínské a indické filozofii. Mluvím s našimi orientalisty, tak ne, že by se vším souhlasili, ale říkají, že český čtenář toho ví o čínské filozofii nebo indické tak málo, že zaplať pánbůh za to. On to skutečně napsal tak, jak to chtěl napsat, že to mohl číst, dá se říct, opravdu člověk, který se do té doby s filozofií nějak blíže nezaobíral. Já se nesmírně vážím jako filozofa, jako toho, který udělal tady ty dějiny filozofie, což je práce jak z 19. století, to je práce dneska pro tým 50 lidí, z těch filozofických ústavů udělal úplný hovno. On vlastně sám udělal gigantický kus práce. Ovšem pokud je o ty svazky, které jsou věnované teda staré, teda řecké filozofii nebo římské, nebo středověké, nebo raně novověké, pak tam to dokonale dobře znám, tak tady jako vidím, že ty věci dělal většinou z druhé ruky. Vzal nějakou příručku, kterou napsal nějaký pozitivista, nebo dokonce nějaký tomista, a buď to ze čtyř knížek udělal pátou, ale nestudoval to většinou z originálu. On velice nerad své práce konzultuje s někým a nenechává si rád poradit. Hodnocení Augustina si sám odporuje, že na začátku se mu posmívá a nakonec ho uznává jako génia, protože on ani neměl tolik trpělivosti, aby to uvedl v soulad, že? A já jsem mohl opravit některé latinské nebo řecké citáty, ale správně, nemohl jsem ovšem mluvit do jaksi jednotlivých jeho věd, že? Takhle to dělá, takhle se plácel vždycky do kolena. On tady bude někdo Egonu Bondymu radit. Já jsem do jisté míry sice chápal, že chce psát a že si rád jako to opakuje, taky co na stará kolena měl dělat, řekněme, když neměl jsem mu radu, ale mě strašně líto, že tím bohužel podle mého mínění svým odpůrcům, kteří nikdy nebyli schopni pochopit velikost útěchy a v tomto smyslu velikost Bondyho jako filozofovaného básníka, dal zbytečně lacinou zbraň. A jdu do prdele. Já jsem povinen to říct. Jednou konec konců jsme přísahali jako profesoři filozofie, že budeme prostě hájit především pravdu, že? Kdo to udělal? Kdo to udělal tady souborný dějiny filozofie? I když tam jsou, dejme tomu, sporný pasáže nebo chyby, no tak ať ti čuráci z těch ústavů, ať proti tomu napíšou repliky, takhle se rozvíjí věda. Pak to může být, že těchto už řekněme slabších nebo dokonce už špatných věcí zneužito proti tomu, co u něho je a zůstává skvělé. Že? Jedině umění je zárukou spásy našeho lidstva. Nebude to dlouho a naše lidstvo bude souzeno. A až na umění bude zhledáno lehkým. Vy, kteří jste básníky, nesete zodpovědnost za vše, co se lidstva týče. Vy vykupujete koncentrační tábory a zvěrstva policie a hnis blahobytných režimů. Ta generace Jáchyma Topola, čili to Jáchym Topol, Petr Placák, Viktor Karlík, Vít Kremlička, Ivan Lamper a tak dále, ty prostě navazovali na nás
A my jsme byli lidé, kteří ještě byli v těch oficiálních strukturách, třeba byli reaktorem kdysi a tak podobně. A vědomě jsme odešli od toho, anebo jsme byli vytlačeni, když to tito lidé už ani nekoketovali s establishmentem, nepokoušeli se vůbec publikovat v žádných malých světech, v žádných novinách, rovnou šli do undergroundu. Bondy jako vždycky byl velice podezřívavý a až takovej jakoby zlej vůči partám nebo skupinám, který nazýval stínovým establishmentem. To znamená lidi jak v opozici, v exilu, jako třeba Mlynář nebo Václav Havel, prostě, nebo Ludvík Vaculík, to všechno pro něj byly takový jako ty stínový establishmenti. Takže u Bondyho se člověk dostával do takový opravdu vývěvy, takovýho, jako to, jako on prostě měl totální realismus, to byl jeho směr, tak u něj člověk byl v tom totálním undergroundu. Já jsem se za ním tady stavoval tady v Nerudově 51, což byla adresa číslo 1 v českém undergroundu, právě protože tady bydlal teda Egon Bondy. No a já jsem se tady pravidelně zastavoval u něj a on mi půjčoval různé věci, knihy a taky přes něj jsem se skamarádil s jinýma lidma. Já jsem se seznámil s lidma, se kterýma dodnes se přátelem, jako Jura Krachovský nebo Petr Placák, a byli jsme v takových svých různých izolovaných partičkách a o samotě a Bondy prostě svou autoritou tyhle ty izolovaný lidi propojoval. A já tehdy samozřejmě vůbec netušil, že jsem nějakým takovým člověkem v Bondyho velikým plánu na podrytí slovy Jirouse ze světý svině socialistické republiky. Samozřejmě, když na mě Bondy začal s trockismem a marxismem a začal vychvalovat Mao Tse Tunga, tak jsem u něj seděl, vůbec jsem nevěděl, která bije, vůbec jsem to nechápal, ale především v té době, kdy já jsem Bondymu jako se dostal, tak mě šlo o poezii. A Bondy byl prostě studnice, otevřený člověk, který chodil ve svý dece, ve který se neustále choulil jako takový nějaký indiánský guru po bytě a takhle tahal knihy a takhle ty knihy dával. U Bondyho na chodbě byl kufr, kde bylo možné nechat svoje básně a svoje vzkazy dalším lidem a ty si to tam vybírali a bylo to prostě úžasný centrum. Od začátku nás brali jako autory, což jako jsem vůbec tenkrát nechápal a nedovedl pochopit. A bral nás naprosto vážně, což bylo taky celkem absurdní pro nás, jako protože ve škole, že jo, jsme byli chuligáni, doma jsme byli smradi a všichni v nás věděli jenom uličníky a tak dále. My jsme věděli, že jsme jenom další nějaká skupina lidí, kteří svou prací třeba v tom samizdatu nebo v undergroundu vlastně navazují. Takže já jsem od začátku věděl o existenci skupiny Půlnoc a edice Půlnoc, kde s Bondym teda byl Odseďálek a Krejcerová a další lidi. A věděl jsem, že existovala doba, kdy oni za tuhle činnost, výrobu samizdatu, šíření literatury, mohli jít sedět nebo mohli dostat provaz v 50. letech. Takže to bylo strašně důležité, že tady ten člověk byl živý a mluvil s náma, komunikoval se mnou a jako vlastně člověk šel v jeho šlépějích. A pak jsme vyšli nahoru a Bondy měl takový docela hezký projev, který začínal pateticky, samozřejmě byl rád, že mladí básníci na Máchu nezapomněli, že Mácha jako romantik byl a zůstane vždycky symbolem toho romantického vzdoru. V tom kruhu těchto mladých básníků Bondy se asi rozloučil s takým zvoláním, aby všichni ty mladí kluci psali i v té nejtemnější době, že to smysl má. Na vás, kteří jste básníky, spočívá zvážení lidstva, proto žijte i nadále v skrytu, nedávejte o sobě vědět, žijte, pracujte. Egon Bondy. Thank you.
šaman zasténal tak hrozně, že se i ďábel zarazil. Přece nelituješ, že tě nesnědli, můj malý šamane. Přece nelituješ, že teď konečně jsi ze všeho a od všeho osvobozen. Že jsi vyvázel, že jsi překročil hranici. Tu velkou hranici, která dělí člověka od božských výšin. Tu velikou hranici, přes níž se vědomě nikdo neodváží. Jakou hranici, s úsilím ze sebe vyrazil šaman. Jak jsi unaven. Jinak bys to přece sám řekl líp, než dovedu já. Hranici zodpovědnosti ovšem. Jako prozaik jsem maximálně handicapován tím, že nemám lust sum fabulí. Jedný, jak říkal Goethe, to znamená, nedovedu postavit fabuli, nedovedu vymyslet děj, zápletku. A proto jsem teda to rád situoval na historické pozadí, o něž jsem se mohl opřít. A pak ovšem každá ta kniha, ať už to je šaman nebo kterákoliv jiná, tak vyžadovala minimálně rok, většinou rok a půl, velmi tvrdé přípravné práce. Co se týče pros, s nimi tedy začíná Bondy až z krajů 70. Tam to je trochu jiné. Tam je také několik textů takových zpovědních, vznikajících z přetlaku, z nutnosti sdělit, vypovědět. Ale jsou tam také, je tam řada titulů, které jsou psány à la téze, tedy jaksi na předem dané téma, které často má určitou politickou konotaci nebo filozofickou konotaci, že tedy souvisí tedy s jeho filozofickými pracemi. To jsou texty, které podle mého názoru trochu vybočují z toho hlavního proudu. Jsou to spíše pokusy uplatnit svůj talent v jiných oblastech. Ať už jsou to takzvané jisté kvaziutopie nebo antiutopie, jak se říká, nebo návraty do minulosti, že v souvislosti tedy se zájmem o indickou filozofii, o středověkou filozofii, o antickou filozofii, se Bondy také snaží několikrát napsat beletry a situaci prostě do minulosti. Že to, i to jsou experimenty, podle mého názoru, ale jsou součást jednoho velkého proudu jedné knihy, která vypovídá, svědčí a která nemůže skončit jinak než tedy autorovou smrtí. Revoluční sny celých dělnických generací žijí v našem díle, žijí v každodenní skutečnosti naší krásné socialistické vlasti. A co mám psát? Chartu nemám rád. A mocenský establishment snad. Už týden čaroději po Václaváku bloudějí, středověk předvádějí. A za nimi bída a hlad začnou lidi u krku brát důsledný historický kat. Šedesátka. Z toho 42 let žiju v tomhle zřízení věd. Od 18 jsem již zažil 12 cyklů procesů. Už si to nepotřebuju psát do notesu. Zřízení prokouk za tu dobu i debil. Establishment i charta si přejou, abych nebyl. Pozor, Bundy například podepsal chartu, jenomže Jiří Němec to cenzuroval, že jako Bundy kecá všechno u výslechu, prostě tenkrát se cenzurovali, se některé podpisy odmítali, což podle mě je teda hrubá chyba. Takže Bundy chartu podepsal, ale jeho podpis nebyl přijat a nebyl publikován. Tam myslím taky je hlavní důvod, nebo jeden z důvodů té určitý zatrpklosti a animozity vůči chartě. Já jsem teda chartu podepsal a charta pro mě byla strašně důležitá. Snažil jsem se pracovat v chartě a pro chartu, nicméně vůbec mi nevadila taková korekce právě z Bondyho strany. Jo? Kdy Bondy byl vlastně jako charta, to mě nezajímá, to je stínový establishment a charta chce převzít vládu a Havel má mocenský pohnutky. A tyhle ty věci, když mi vykládal někdy v roce 79 nebo 80, tak jsem říkal, to jsou absolutní nesmysly. Jako, jo? Jo,
Jak jste věřili ve svobodu? A zbyla z ní svoboda obchodu, to jest podvodu. Zalít podvodu a tam utopit byste se měli. Vy, co jste na Václaváku v nadšení vyváděli. To, co jste chtěli, jste dostali. Zas vám akorát nasrali. A rvát vlasy by si měl pan Havel, jak to s váma sválil. Přátelé, pravda a svoboda musí zvítězit. Filmuje knížko, mluví o československém obyvatelstvu a říká tam, obyvatelstvo je povahy zblblé a televize milovné. A to je právě o tom, ale pak je to pokračuje ještě. Tradičně tak profízlované, že jeden udává je druhého, prostřednictvím třetího již udává sám sebe. Já jsem byl po listopadu dlouho na Bondyho naštvaný, hlavně teda kvůli jeho těm kontaktům se státní bezpečností. Ta estebácká legenda, která ať má kořeny kde chce, tak stojí na velice vratkých úvahách, tak jako byla legenda o Kavanovi a podobných legend je taky spousta. Nikdy v době, kdy za ním jezdili každou třetí neděli měsíci do té obce estébáci vytěžovat v 80. letech, tak nikdy neprásk nic na plastiky. My jsme se prostě s tím nikdy nezabývali. Jsem říkal, to je prostě Bondyho věc a jako opravdu jsme se s tím nezabývali. Protože teda jsme byli postaveni před situací, kdy jsme zjistili bezpečně, že se tomu nedá uniknout, tak to pak vypadalo tak, že jsme si navzájem říkali, co kdo pá může tomu estebákovi, který pak každý na svýho estebáka na ním chodil, že jo, počínaje Vaculíkem a končí já nevím kým, tak mu referovat, co mu může říct, co ne, aby to jako hrálo dohromady. No, jsme se vždycky řekli, poradili jsme se navzájem, že co kdo, že jo. Jako v té občanské rovině on nebyl samozřejmě žádný hrdina. A řekl prostě všechno, my co nevěděl. No. Já jsem jako od začátku to nějak věděl nebo tušil a mně to bylo úplně jedno. Protože jsem pracoval vlastně v samizdatu, v tom časopise Revolver Revue, v jiných věcech, tak jako o těch pracovních věcech jsem se bavil vždycky, s kým bylo potřeba, to znamená s jedním, dvěma, třema lidma. A nikde jsem se o tom nerozšiřoval, takže ani Bondy nevěděl, kdo co jako dělá. Jinak jako pokud on teda byl spolupracovník, mě to fakt bylo a je dodnes úplně jedno. Prostě to byl pro mě člověk žitý zkušenosti, který v době, kdy prostě popravili Kalandru, chodil po ulicích a vnímal a psal svoje úžasné věci a jako já, mě to fakt bylo úplně jedno. Pakliže Bondy opravdu udával, tak se divím tomu, proč neudal mě, poněvadž já jsem u něho měl uložený konkrétně věci, které byly opravdu dost nebezpečné, dost horký zboží to bylo. A nikdy se nestalo, že by na to padlo slovo. Zklamání jsem potom vlastně prožil po listopadu 89, když jsem z naprosto hodnověrných pramenů a na základě písemných důkazů se mi potvrdilo to, co jsem trochu vždycky tušil a co vlastně on ne zcela skrýval, to znamená určité formy spolupráce se státní bezpečností. Ty formy byly podstatně větší, než jsme si tenkrát mysleli. A to jestli by zřejmě si vedlo takový záznamy, aby dostali taky prémie, u koho byli, kolikrát a to všechno vedli jako informativní pohovory. No, to byla jejich práce, že, jejich agenda, že my jsme to za ně psát nemohli, tak tam, co si tam oni psali, to si tam psali. No. V procesu proti Oknu v roce 81, tak kdy byl Bondy vyslýchaný, tak ta výpověď asi nedopadla moc dobře. Z mého hlediska to nebyl žádný problém, já jsem prostě, když jsem, co jsem dělal, tak jsem očekával, že se prostě policie doví a ne,
nedával jsem za to vinu někomu, kdo to řekl. Magor měl trochu jiný přístup. Se, když někoho miluješ, tak ti na něm nemá vadit nic. Nebo nemůže vadit nic. A to, jak mě zklamal, když jsem četl ty výslechy při udělání spisu, to jsem vyjádřil, ty jsi zasadil sám si ku pane doktore a je už to za mnou. I starý pes se dá naučit novým kouskům. Bondy v tom prostředí českého undergroundu směrem k výpovědem, k policii, tak měl určitý vývoj. A ten vývoj já můžu dokumentovat na tom, že v roce 89, kdy jsem byl zase potom zavřený za okno, tak Bondy měl mít svědeckou výpověď a tam odmítl tu svědeckou výpověď udělat a byl na to velmi pyšnej, že se mu to podařilo. Za 3/4 hodiny přestane existovat stát, v němž jsem se narodil a žil. Lůza z celého světa se sjela to uvidět a s českými japíky a vexláky to oslavuje. Hanba ve svých smradlavých hadrech přisedla teď k opulentní tabuli Václava Havla a Václava Klause, aby se mlčky dívala. Není z těch strašidel, jež lze utopit v lahvích šampaňského. Posedí a odejde, ale zanechá na jejich tváři otisk své ruky. Československá republika od konce 50. let byla prostě moje republika. A já se za to nejenom nestyděl, ale byl jsem na to hrdý, že to je moje republika. Že jsem občanem této republiky, že jsem Čechoslovák. No, tak jsme se to nastěhovali. No, Julie měla radost, takovou radost měla. A my jsme chodili na procházky každý den. A ona už nemohla chudinka na srdíčko, tak jsme chodili pomaloučku. Ale pořád po celý Bratislavě jsme se procházeli. Za půl roku umřela, no. Tvůj tajstl. Tehdy, když už tě vynesli, jsem seděl prostě v kuchyni. Z hrůzy zůstal jen temný, těžký, dusivý žal a otupující bolest. O nich jsem věděl, že by byli mým trvalým stavem. S Julií náš vztah byl pověstný, nejenom tím, že byl absolutně monogamní, ale to vzájemné porozumění bylo takové, že vytvářelo pro oba dva situaci neustálého požitku z toho, že jsme spolu. Ona, která vypadala jako velmi laská bytost, byla dost tvrdá bestie, což pravděpodobně pro Bondyho v těch letech bylo nesmírně dobrý a důležitý, protože on jako infantilní kreten nebyl schopen se o sebe sám postarat. Mít Julii, tak už tady asi dávno nebyl. A byl jsem přichystán jít za pár minut na lůžko a vzít si lék, který jsem měl a mám dosud vždy po ruce. Jednalo se jen o pár chvílek. Čin byl jasný a nebylo ani o čem rozvažovat, ani se k čemu odhodlávat. To vše bylo dávno za mnou. Šlo jen o krátký odpočinek na židli, když dům byl prázdný a temná tichá noc za okny. Já jsem celý život snášel velice špatně. Byl jsem nerad živ. Do dneška jsem poměrně velmi nerad živ. Pokusů o to ukončit ten život nechybělo. Není mojí vinou, že se to nezdařilo, ale jakkoliv nejsem nikdy pesimistou, tím méně nihilistou, tak
Můj životní pocit byl vždycky jaký pod bodem nula. Takže hovořit o potěšení ze života nebo o radosti a štěstí já nemohu, protože s tím nemám vůbec žádnou zkušenost. Taky se mě někdy ptají lidi, jak si vyžiju, když jsem od mládí v tom invalidním důchodu. No tak faktem je, že ono se, to je ten nejnižší důchod, který tenkrát byl mě vyměřený, poněvadž jsem neměl odpracovaný léta. Ale ono to bylo akorát tak vo fous a šlo to. Samozřejmě, když měl Julii, tak to bylo skvělý, protože ona byla výborná ženská, takže se o něj postarala. Ale podle mě on se nikdy neměl líp, než se má v té Bratislavě, protože on tam je opravdu velký guru a má kolem sebe velkou ekipu všelijakých lidí, kteří prostě mu rádi poslouží a donesou, takže oni mu nosí jídlo, pití, cigarety, léky. Nikdy jsem od nikoho nežádal peníze, nepůjčoval si peníze a tím méně, abych peníze přijímal. Pouze materiální statky hmotné, to je obnošené šatstvo a jídlo. To jídlo není pro mě kupováno, to je vařeno doma, co se nesní. Ono těžko se dá věřit tomu, že žije jenom ze zbytku, kterému nosí v Bratislavě jeho kamarádi, a že stěží ze své penze, že má na jogurt a na suchou housku. Faktem ale je, že jestliže já jsem si mohl skutečně koupit 6 jogurtů, nebo Julie mi teda koupila, 6 jogurtů každý den, nebo litr mlíka každý den, před rokem 89, tak dnes já si je koupit nemůžu, takže není divu, že přijmu každý potravinový dar. Textil už jako neberu z toho prostého důvodu, poněvadž ten textil, jak vidíte, od roku 58, 65, jo, mě furt vydrží, tak textil už nepotřebuju, ale jídlo samozřejmě potřebuju. No. Fakt je, že sebe dělal kolikrát takové malé dítě, které neumí spoustu věcí udělat. Člověk se divil kolikrát, že si dovede zapálit cigaretu, že na to nemá sjednaný svoje lidi. Když si uvědomím, že v té době, kdy ta svině měla největší podporu, měla chudáka, že já za něj platím pivo v hospodě, modli si dovede rád na to naprostýho chudinku. V té době on už jed antabus, vlastně přátel lékaře. Jednomu ten doktor říkal, to je neuvěřitelný, pane doktore, ten antabus se používá na to, aby lidi nepili, a vy ho používáte na to, abyste mohl pít. Ako vidíte, tak jedno pivo by bývalo vtedy na mě málo. A on zdaleka nikdy nebyl tak chudý, jak se snažil tvářit. To bylo v období, kdy prodal barák po tatínkovi a hodlal žít z úroků třeba. No. Kdybych já i peníze měl, jakoukoliv sumu peněz, jakkoliv vysokou sumu peněz, tak já bych neměl začít ty peníze vydat. Přeci já už jsem ve věku, kdy nebudu jezdit po světě, a abych si kromě knih a dejme tomu CDček dneska něco chtěl kupovat, no, nic jiného není, takže já, i kdybych ty peníze měl, tak já je nepotřebuju, no to s tím se nedá hnout, jo. My jsme žili ve společnosti, kde bylo všecko všem dostupné, kde se rozvíjela věda. Dnes zavírají už i katedru cizích jazyků na lékařské fakultě v Praze a tady ruší i výzkum umělé inteligence. Orientální ústav má 6 pracovníků, premiéra v divadlech je jedna za měsíc, protože nemají na kostýmy. Ano, trh je zařízený i na headhunting. Na trhu jsou už i malé děti, ne pouze pro nevěstince, ale na rozřezání na orgány. Na nejhorší práci už nás do Evropské unie nepustí.
Menticida provozovaná sdělovacími prostředky a reklamou z nás rychle vytváří stádo dobytka. Je to pro mě velice hluboké zklamání, protože to, co napsal v knize Týden v tichém městě, kolik se investovalo do vědy za bolševika, kolik tady bylo všeho a všeho. Tady ovlivňuje mladí lidi. Tady ovlivňuje mladí lidi, kteří tu dobu nepamatujou. A kteří samozřejmě budou chtít rebelovat, tak jako jsme rebelovali my. Ale ty lidi mu budou pak věřit. A to je těžký průser. Tam ta zodpovědnost neexistuje. Jestli chceme vědět všechno o tom, čem jsme žili, tak stačí přečíst si tři knihy. Josefa Konrada, Očima západu, nebo Západu na očích, podle překladu, Bundyho šamana a Běsi od Dostojevského. A Bundy v tom šamanovi o tom ovšem mluví vlastně, co. On si uvědomuje, co je zač, to prostě tragická postava. Geniální a šílená. Soudruzi a soudružky, podle jména mě někteří z vás asi znají. Jo. Času je málo, půjdu hned k věci. V první řadě tedy mě zajímá ta otázka globalizace. Strategickým cílem je globální genocida. Lidí je příliš mnoho. Marx hovořil o tom, že demografickým zákonem kapitalismu je výroba přebytečných lidí, aby měli rezervní armádu nezaměstnaných. Dnes už oni nepotřebují ani ty nezaměstnané jako rezervní armádu, protože oni vůbec nechtějí pracovní síly. Oni nechtějí dokonce ani rozšiřovat trhy. Oni rozlišují mezi politikou latinoamerikanizace, která se podporuje tím, že se tam investuje, pač to je slepice, která snáší zlatá vejce, a afrikanizace, kam se nedává vůbec nic, protože to nevynáší. A tohleto je strategickým plánem globalizátorů pro 21. století. Tedy vůbec jen koketovat s těmito termíny je, jak říkám, zrada na marxismu. Děkuji vám. Když ten jeho protivný revoluční marxismus nás všechny otravuje znova a znova, tak je možný, že ten Bondy skutečně zapravdu dostane v nejbližší době. I v těch všech absurditách, který předpovídal. Což myslím důsledek toho, že Bondy skutečně některé věci promýšlí poctivě, že to nejsou jenom nějaký ideologický křeče. Jo. Je známo, že Bondy se marxismem a freudismem a těmahle věcma začínal zabývat jako v 17 letech. To znamená, že z toho mohl vyrůst. Ale on se tím začal zabývat dost poctivě a to, že z toho nevyrůst, si myslím, není jenom důvod to, že byl jak zarytej marxista, ale prostě mu to konvenuje s tím, na co přišel jako filozof. Takže si myslím, že odsuzovat to může nám z toho být špatně, ale to neznamená, že jednou nebude mít pravdu. Musím říct, že já pociťuju určitou vnitřní hořkost nad tím, že to český prostředí ho nedokáže zcela vzít takový, jaký je, a dát mu to jeho místo, který mu patřilo. A doufáme, že historie nakonec to udělá. Vždycky jsem vycházel z toho, že nejsem určen k tomu, abych získal zlatou olympijskou medaili, ale že je v mých silách získat tu stříbrnou, no a o to se může člověk přičinit. A já si myslím, že to je čestné umístění. Už proto mě je to takhle příjemnější, protože ten na tu zlatou, to už jako je fenomen, který k tomu je jako disponován, geneticky řekněme. A na tu stříbrnou to je potřeba vydřít, jo, rádnou prací a tréninkem. A mě jako bavil ten řádný trénink, který v mém případě znamená přeci jenom tu přípravu studijní. A to já jsem měl hrozně rád, jo. V tomto případě jako dřít se to mě těšilo, ale to je na tu stříbrnou, na tu zlatou to ne. Byl to pro mě absolutní garant poetice, pokud je o politický názory, dal mi taky hodně, ale tam jsme se
dejme tomu přeli, nebo si myslím, že se nemá cenu přijít, tak jsem to prostě hodil za hlavu. Ale jeden čas, několik let, to byl skutečně můj guru a dal mi hodně. On byl takovým symbolem revolty. Jistě, že je to také maoistické heslo, revolta je vždycky oprávněná, a on tak žil celý život. To, co normální člověk by pochopitelně neriskoval, to znamená materiální podmínky, jsem nebral v ohled, ani osobní pověst jsem, dejme tomu, nebral v ohled. Všechno, co jsem byl nucen kdy podstoupit, tak bylo kvůli tomu, abych udržel možnost kontinuity své práce. Za tu možnost udržení pracovní kontinuity na jednom nepřetržitém díle jsem byl ochoten zaplatit naprosto cokoliv a taky jsem teda zaplatil. Často teda za podmínek přímo ponižujících, abych tak řekl. V té duchovní a myšlenkové rovině myslím si, že nebyl svobodnější člověk jako v té zemi, než byl on. Co jsem nesmírně oceňoval, bylo to, jak on dokázal zaktivizovat lidi k samostatnému, k autonomnímu projevu, k té iniciativě každého z nich a k tomu, že v kolektivu, v nějaké skupině, ve sladění zájmu se násobí tato opoziční nebo oponentní síla. Takže on byl pro mě především tím Egonem Bondym pro ty jiné, pro ty mladé lidi, které kulturou, přes filozofii, přes zcela jiné platformy, než byla politická, dováděl vlastně k politické opozici, k občanskému postoji. Bondym tady byl jako takový maják, ať byl jakkoliv, prostě jakkoliv šílený. Bondy napsal verš jako na život a na smrt se viser, tady leží Zbyněk Fischer. A to člověka v těch 19 prostě posilovalo. A teďka jsme v situaci, kdy potřebujeme znova najít cestu k tomu původnímu vnitřnímu prožití té jistoty toho bezpečí, začlenění každého z nás do toho univerza, do té univerzální reality, do toho Tao. A bez nějakých velkých kouzel, nějakých transcendentních meditací a nevím jakých špásů a já nevím čeho všeho, bez nějakého mystického zření nebo žraní halucinogenních hub a měnění vědomí a lakastaneda a co já vím, na to lze selským rozumem, na to lze přijít, selským rozumem. Ovšem filozofie od toho, aby dodal lidem odvahy tím, že dá určitý příklad, že selským rozumem se dá na to přijít. Ten filozof nedělá nic jiného, než že podniká sisyfovskou práci, aby dokázal, že nejspolehlivější postoj člověka k poznání je zdravý selský rozum. Děká Bohu, po těžkom dní, opět jako za každým velmi těžkom dní, Bondy jde do postele a to je snad jediný světlý okamih za ten den a vůbec kusů světlé okamy v životě Bondyho, keď může on si urobiť takto. A teraz se pozrie, co tu má. No, konečně má Bondy detektívku, takže od teďka má před sebou 4 hodiny hlubokého přemýšlení nad vážnými problémy. Takže celý den se zabýval těma hovadinama, tak teďka konečně může volně meditovat a něco tvořit mentálně nebo intelektuálně a tak dále. No, přitom už to nemůže být rušné.
chceš dát. Bez rizika, že se zmejlím, nemůžu vůbec zhnout prdelí. Tak tomu musí mít tu oporu v tom zdravým selským rozumu. Tomu dává tu jistotu. A ten zdravý selský rozum říká, dělej cokoliv. Může to být chyba, ale neboj se, tím, že se dopustíš chyby, nevypadáváš z toho kontextu univerza, nenarušuješ, abych tak řekl, přirozený proces toho univerza, jeho jednotu, jeho autoregulativnost nepoškodíš, jo? Však ono se to napraví. Buď to napravíš ty sám, nebo to napraví druhý, ale zkus.